Dávný Řím. Jedna z největších supervelmocí v dějinách, jejíž dalekosáhlý odkaz nadále formuje naše životy. Téměř tisíc let Římané dominovali tehdejšímu známému světu. Jednalo se o výjimečnou říši, která se těšila věku bezprecedentní prosperity a stability. Zároveň ale vládla s pomocí násilí a útlaku. Vzestup Říma k jeho velikosti nebyl nevyhnutelný. O jeho epochální historii často rozhodoval jediný kritický okamžik. V této sérii prozkoumám 8 klíčových dní, které, jak věřím, pomohou docenit pozoruhodný úspěch Říma. Abych pochopila plný význam těchto 8 dní, budu putovat napříč římským světem. Mám nesmírné štěstí, že jsem získala přístup na toto archeologické naleziště. Prozkoumám pozoruhodné nálezy. Tohle zbylo z Neronova legendárního Zlatého domu. Až doteď dokážeme skutečně pochopit, jak neuvěřitelně mimořádný byl. A probádám složitost toho, co znamenalo být Římanem. Tohle je den 9. června roku 68 našeho letopočtu, kdy skončila první římská císařská dynastie, a to smrtí zvráceného a mocí posedlého císaře Nerona. Řím byl hlavním městem největší říše starověkého světa. Byl multietnickou mocností, která si zakládala na silné armádě, a její ekonomika byla řízena sofistikovanými technologiemi a potem otroků. Této říši vládl na jejím vrcholu jediný mocný muž. Císař. V roce 54 našeho letopočtu tím mužem byl Nero, 5. římský císař, který dohlížel na obrovskou říši, která se tehdy rozkládala na 3 kontinentech. Ale během Neronovy vlády se něco příšerně pokazilo. Jeho extrémní chování, ješitnost a krutost nakonec spojili Řím proti němu. Poté, co byl Nero nucen utéct z města, spáchal sebevraždu a Řím tak zanechal v rukou vojenských velitelů. V poslední den Neronovy vlády došlo ke krvavému ponížení tohoto nechválně známého římského císaře. A nejen to. Byl to taky konec první římské dynastie. Po jejím pádu přišlo období občanských válek. Vznikl tak Řím, který si myslíme, že známe. Mimořádný, zhýralý a smyslný. Příběh začíná v roce 54 našeho letopočtu, kdy zlatovlasý 16-letý Nero nastoupil na trůn po svém zemřelém otci, císaři Claudiovi, a stal se tak nejmocnějším mužem na celém světě. Avšak podle římského historika Tacita o kontrolu nad tímto mladým císařem bojovali 2 lidé s velmi rozlišnými názory. Prvním byla Neronova matka Agrippina, pravnučka Augusta, vdova a neteř zesnulého císaře Claudia. Tím druhým byl jeho vychovatel, uznávaný filozof Seneca. Tohle bylo ze všech našich lekcí nejdůležitější. Že musím ukázat soucit? Ano, soucit je ta největší ctnost pro císaře i pro jiného vladaře. A vyhýbejte se nemravným potěšením, oslabují nás a zjenšťují. Je to pravda, můj drahý Seneko? Paní Agrippino, co pak s tím nesouhlasíte? No, moc je určitě důležitější než soucit. Soucit bez moci je pouhá myšlenka. To ano, ale moc mladého císaře je neomezená. Pojď, Seneko. Senátoři čekají. Můžeme tvá tvrzení rovnou ověřit v praxi. Ať žije Nero! Opět vám pokorně děkuji za vaše přijetí. Neronův první proslov k římskému senátu napsal samotný Seneca.
a slíbil v něm vládu skromnosti a zdrženlivosti. Říká se, že Agrippina někdy tajně poslouchala, což bylo pro ženu nezvyklé. Senát bude mít stejné pravomoci jako dřív. Neronova matka byla ze začátku jeho vlády velmi dominantní postavou a důkazy toho najdeme i v nejzazším koutě říše, jako je tenhle. Tohle je město Afrodizias, které dnes patří Turecku, ale v prvním století to bylo vzkvétající řecké město pod římskou nadvládou. Lidé z Afrodiziasu stejně jako po celé říši oslavovali nástup nového císaře, ale podívejte se, jak ho zde zvěčnili. Tyto sochy původně zdobily významnou veřejnou budovu. Nalevo je zobrazen Nero a tady je jeho matka Agrippina, která ho korunuje vavřínovým věncem. Je to skutečně pozoruhodné, protože to vypadá, že Nero je jen jakousi postavičkou, císařem, kterého stvořila Agrippina, a že to ona je ve skutečnosti tou, která rozhoduje. Pro starověký Řím, který byl velmi kontroverzní a mačistický, to bylo velmi znepokojivé. Říši měli vést muži, ne jejich matky. Ve světě, ve kterém měly ženy zakázaný přístup k politice, měla Agrippina pověst bystré a prohnané političky, za což později taky zaplatila. Agrippina byla žena, která měla na císaře velký vliv. Jak se s tím římský svět vyrovnal? Jak se na ní díval? Co se týče římských mužů, žena, která by měla politickou moc, je velmi znepokojovala. A to znepokojení se ukazovalo v různých debatách, které se šířily na císařském dvoře i jinde. Existuje několik šokujících tvrzení o tom, že Agrippina využívala svou sexualitu nikoli pro potěšení, ale pro získání moci. Svedla svého strýce Klaudia, kterého si potom i vzala, a donutila jej, aby adoptoval jejího syna z předchozího manželství Nerona, aby se stal jeho nástupcem. Taky se říká, že svému manželovi podala otrávené houby, aby se ho zbavila a na trůn mohl nastoupit Nero. Avšak pokusy ovládat svého mladého syna se brzy obrátily proti ní. Jestli zemře! Když se začala projevovat jeho znepokojivá povaha a když Řím uvedl do politické krize, která nakonec skončila až jeho vlastní smrtí. Navzdory Senekovým radám, Nero brzy začal ukazovat svou zálibu v krutosti a zhýralosti. Jeho výběr milenek vedl k zuřivým hádkám s jeho matkou, která cítila, že nad ním ztrácí kontrolu. Po 4 měsících synovy vlády překročila hranici. Musím ti připomínat, jak ses sem dostal. Jsi tady jen díky mně. Svou přízeň od tebe mohu kdykoliv odklonit a věnovat ji někomu jinému. Mému idiotskému nevlastnímu bratrovi? Pro vládnutí nemá ani povahu, ani inteligenci. To nevadí, když mě bude mít vedle sebe. Ale já jsem první občan Říma a tvůj syn. A on je syn božského císaře. V tom případě je mocnější než já. Co jsi to udělal? Pomozte nám! Ty, udělej něco. Odneste ho k mému lékaři. Jestli zemře. Tak co, matko? Tím, že Nero zabil svého nevlastního bratra Britannica, nejenže se zbavil svého možného rivala u dvora, ale zároveň také římské elitě poprvé ukázal svou pravou,
surovou povahu. Na zničení všech iluzí o novém zlatém věku to rozhodně stačilo. Ale jak bychom dnes řekli, jaká byla nálada na ulicích? No, když se Nero ujal moci, Řím byl největším městem na světě, ve kterém žilo asi milion obyvatel. Byla to metropole plná nerovností, kde ti nejbohatší vlastnili až 400 otroků. Tato část Říma byla plná plebejců. Obyčejných občanů, kteří často žili v bytech vysokých i 3 patra. Ženy za svůj život porodily v průměru 9 dětí, avšak pouze polovina z nich se kvůli nemocem dožila 10 let. Zkuste si představit, jaká tu musela být atmosféra. Lidé tu byli napětí, podráždění, rozzuření. Nero věděl, že si musí lid udržet na své straně. Proto je rozptyloval dárky, stavěl tělocvičny a lázně. Ale spisovatel Suetonius popsal i několik odporných útoků, ke kterým došlo, když si Nero občas v noci vyrazil do ulic. Dej pozor, kam šlapeš, nebo ti uříznu nohy. To bys neměl. Tvůj císař má své nohy totiž hodně rád. Prosím, slitujte se. Můj vychovatel mě kdysi o soucitu učil, ale nějak jsem to už zapomněl. Asi jsem vypil moc vína. Zavolej jsem svou ženu. Není moc hezká žena. Nevadí. Jsem muž s velmi širokou škálou chutí. Prosím, můj pane, musíte ty lidi nechat jít. Já že musím? Chceš snad zaujmout jeho místo? No tak, to byla legrace. Najdi nám novou hospodu, tady už mě to nebaví. Podle Suetonia dopadly některé z návštěv chudých čtvrtí mnohem hůř. S probodnutými těly, hozenými do kanálu. Nerovy noční procházky nám ukazují jeho touhu po násilí. Byl to naprostý opak mravní a zdrženlivé důstojnosti, kterou se měl řídit každý správný Říman. Pro Agrippinu bylo toto bezohledné chování zdrojem velkých starostí, stejně jako její upadající vliv. Po 5 letech jeho vlády přišli společně sem, k Neapolskému zálivu, aby se zúčastnili každoroční oslavy Minerva, kde se ale celá situace vyhrotila. Vypadalo to, že Agrippina skutečně ztrácí svůj vliv. Její pokusy o získání kontroly nad svým synem Nerona rozdořily tak, že ji vyhnal z paláce. Zoufale toužila získat alespoň část svého vlivu zpět a tak se svého syna prý pokusila svést. No, podle mě to není pravda, ale svědčí to o jasném problému. Začaly se říkat různé věci. Upovídaní obchodníci roznášeli drby o tom, že v paláci není všechno v pořádku. Bylo to velmi důležité, protože nesmíme zapomínat, jak se ve starověkém Římě dívali na veřejný život. Například bylo nezbytně nutné, aby se císař účastnil náboženských událostí. Proto se taky zúčastnil oné oslavy. Byl to způsob, jak dát najevo svou úctu k bohům a předvést se před lidmi. Během oslav se Nero ke své matce najednou začal chovat vřele a pozorně. Dokonce jí přinesl dar, novou luxusní loď. Ale pak
Hrůza. Jedné noci, když se zátokou vracela domů z nějaké honosné recepce, jeden z posádky dal signál, jeden z lodních trámů se ulomil, spadl přímo na kabinu a zabil muže, který stál za ní. Agrippina a její služka spadly do vody. Služka, která si myslela, že jí to zachrání, začala křičet, že to ona je císařova matka. A jeden z Neronových kumpánů ji hned strčil pod vodu. Agrippina tento pokus o vraždu jako zázrakem přežila a uprchla na své sídlo. Počkejte. A přináším zprávu od vašeho syna, od císaře. Je otřesen vaší nehodou? A netrpělivě čeká na zprávy o vašem zdraví. Řekněte mu, že jsem v pořádku. Nemusí se bát. Jen si potřebuji odpočinout. Řekněte mu, že ho za den dva navštívím. Zajdu pro služku, ať se o vás postará. Musíte být po cestě unavení. After your journey here. Římská politika byla vždy krvavá, ale objednat si vraždu vlastní matky bylo neslýchané. Porušovalo to římské hodnoty ctnosti a zbožnosti. Příběh o tom, jak Nero dokázal tohoto příšerného zločinu využít ve svůj prospěch, nám ukazuje, jak politika ve starověkém Římě fungovala. Nejdřív si Nero vymyslel falešný příběh o tom, že se ho Agrippina pokusila zabít a že jeho činy ochránili Řím před anarchií. A své postavení pak posílil neskrývaným podplácením plebejců. Všechny ty příšerné věci, kterých se Nero dopustil, měly vést k jeho zániku, ale nestalo se tak kvůli jeho nekonečným pokusům získat si lid na svou stranu. Nero byl u lidu velmi oblíben, a to díky jeho schopnosti dát lidem to, co římský básník Juvenalis nazval chléb a hry. To stačilo, aby byl lid spokojený. Nero si dával pozor, aby nedošla kukuřice, aby lid nehladověl, a jelikož to byl showman, neorganizoval pro ně jen hry, které pořádali i jeho předkové, ale víc her, větší hry, lepší představení, víc zpívání, víc závodů na vozech, víc bojů se zvířaty. Oblíbenost u obyčejného lidu byla jako zeď, která jej chránila před protivníky v senátu, ale i před dopadem jeho skandálů. Vypadalo to totiž, že Nerona nic jiného než skandály nezajímá. Spousta sofistikovaných Římanů byla uchvácena řeckou kulturou a uměním. Ale u Nerona se jednalo o úplnou posedlost. S tím, co Tacitus popsal jako vášeň k neuvěřitelnosti a bez matky, která by ho držela zpátky, se Nero rozhodl, že se přidá k oslavovaným řeckým básníkům a hudebníkům a že vystoupí na jevišti. Pro římskou šlechtu to bylo zcela neslýchané. Nesmíme zapomínat, že šlo o společnost, ve které se na každého, kdo vystupoval, na herce, zpěváka, tanečníka, dívali jako na ubohou prostitutku. Byli to prostě lidé, kterých by se šlechta nikdy ani nedotkla. O, slyšte, pánové podsvětí.
Ke zděšení senátorů se Nero rozhodl vystoupit veřejně na největším římském divadelním festivalu. Nabídl jste mu naši cenu za první místo? Ano, ale odmítl. Prý chce zítra vyhrát spravedlivě. Z každého koutu nebe nechť hlasité hromy burácí, nechť ohně chrlí. Pro římské senátory to bylo, jako by šel předseda vlády nebo prezident do reality show. Jen horší. Chce jejich potlesk a obdiv. A jak to chce udělat? Sešli planoucí blesk se třemi vidlicemi. Bylo to trapné, ponižující a narušovalo to celou politiku. Protože když římský císař vypadal jako hlupák, vypadala hloupě celá říše, protože si jej zvolila. Nechť noc zůstane navěky. Ničí nás, musíme ho zastavit. Ať se nekonečnou temnotou zahalí bezmezné zločiny. Bravo! Bravo! Obávám se, že na to už je pozdě. Nešlo ale jen o veřejné vystupování. Kolovaly i příběhy o sexuálních úchylkách, orgiích s promyšlenými příběhy, které zahrnovaly ženy, muže, děti, dokonce i zvířata. Některé z příběhů, které o Neronovi slýcháme, jsou tak přehnané, ale co si myslíte vy, mohl trpět nějakou psychickou poruchou? Je jasné, že když jste císař a máte neomezenou moc, když máte přístup ke každému člověku a můžete si dělat cokoliv, co chcete, pak budete mít nejspíš víc zájmů, než si většina z nás dokáže představit. Ale Nerona velice zajímalo hraní, rád předstíral, že je někdo jiný, a to se nejspíš odrazilo i do erotických her, které provozoval v soukromí. Je to zajímavé, že ano, protože díky jeho činům vypadá Řím tak, jak si myslíme, že ho známe, jako místo naprosté zhýralosti a extrémnosti. Podle mě tolik slýcháme o zhýralosti Říma, protože ti, kteří o tom psali, nám chtěli ukázat, že s morální korupcí přichází i korupce politická. Tohle byl klíčový okamžik. Císařova morální korupce mohla být použita jako důkaz, že je nevhodným vládcem. Ale Nerona to nezajímalo. Zabil svého nevlastního bratra, svou matku a prošlo mu to. Myslel si, že je nedotknutelný, a to až do posledních dnů své vlády. Nero, římský císař, se svým nehorázným chováním znepřátelil vrchní představitele města. Slyšte, o pánové podsvětí. Ale dokud si držel na své straně obyčejný lid, jeho postavení bylo jisté. Až poslední den své vlády zjistil, kolik nepřátel si doopravdy udělal. Neronovo chování bylo postupem času čím dál nevyzpytatelnější. Kombinace starověkých důkazů a moderní pojetí lidské mysli a lékařství by nám možná mohlo říct proč. Podívejte se na tohle. Tohle je mince ze začátku Neronovy vlády. Ale po pouhých 10 letech se zdá, že hodně přibral. A to zejména kolem krku a v obličeji. Mohl by to být výsledek jeho zhýralého životního stylu, ale nedávno vznikla nová teorie, která tvrdí, že vykazoval symptomy Cushingova syndromu. Cushingův syndrom může způsobit úzkosti, deprese, nespavost a v jistých případech i psychózu. Je to jen teorie, ale určitě to není nemožné. Něco se s ním totiž určitě dělo. V roce 64 našeho letopočtu, 10 let po Neronově nástupu na trůn, postihla Řím příšerná katastrofa.
která podrobila Neronův vztah s lidmi velké zkoušce. Jedné noci vypukl vedle sportovního stadionu Circus Maximus požár. Rozšířil se do úzkých římských uliček a uhasit se jej podařilo až po dlouhých 6 dnech. Zemřely stovky lidí a třetina města byla zničená. Katastrofu takových rozměrů město nikdy nezažilo. Proto je dnes známá jako Velký požár Říma. Obyvatelé Říma byli tak zničeni, že se brzy začaly šířit nejrůznější drby o tom, že požár byl založen na příkaz samotného Nerona. Muži i ženy si brzy začali povídat, že mladý císař byl spatřen, jak hraje na svou liru a zpívá, zatímco město hořelo. Projednou byly drby o Neronově výstřelcích přehnané. Císař totiž ani nebyl v Římě. Jak náš nejlepší zdroj Tacitus uvádí, té noci byl Nero ve městě Anzio, 50 kilometrů daleko. Ale aby drby poškodily císařovu popularitu, nemusí být pravdivé. A tím, co udělal pak, to rozhodně nevylepšil. Zabavil 40 hektarů prvotřídního pozemku, na kterém kvůli požáru nic nezůstalo, a rozkázal na něm postavit nový, velkolepý palác. Ze zachovaných popisů víme, že se jednalo o nepřekonaný zázrak římské architektury a umění. Palác byl více než 1000 let ztracený, pohřbený 13 metrů pod ulicemi Říma. Ale dnes máme to štěstí, že můžeme jeho proslulé chodby znovu obdivovat. Nedokážu ani popsat, jak jsem šťastná, že tu můžu být. Tohle zbylo z domu Aurea, Neronova legendárního zlatého domu. Už několik let tu běží spousta programů na zachování celé budovy. Až teď dokážeme skutečně pochopit, jak neuvěřitelně mimořádný byl. Vítejte v domu Aurea, v Neronově paláci. Děkuji, tohle je úžasná místnost pro setkání, je to neuvěřitelné. K čemu byla původně používána? Je to nejdůležitější místnost této části paláce. Nejspíš to byla jídelna nebo pracovna, kterou využíval Nero a jeho přátelé nebo velvyslanci. Je to mistrovské dílo římské architektury. Je to úžasné. A co tady vlastně vidíme? Ty cihly, cement a dokonce vápno, to všechno je původní? Téměř celá stavba je původní. Zrovna v téhle místnosti můžeme vidět i zbytky dekorací v mramoru. Co vás ale naprosto ohromí, je tenhle okulus, tedy otvor v kupoli, kterým sem proudí světlo. Jméno Domus Aurea je odvozeno od materiálů, které byly při stavbě použity. Například zlaté listy pro dekoraci, ale taky od využití světla v architektuře. Úžasné. Palác světla. Palác světla. Neronův zlatý dům byl divem té doby. Stěny byly zdobeny drahými kameny. V jídelně byl dokonce rotující strop, který znázorňoval nebe. A byla zde 36-centimetrová socha boha slunce Sola, i když někteří tvrdí, že šlo o sochu samotného Nerona. Po těchto chodbách, kdy si pobíhaly stovky otroků a služebnictva, čekajících na zavolání diktátora, kterého dění kolem zajímalo čím dál tím míň. Když byla budova konečně dokončená, podle jednoho římského spisovatele Nero prohlásil, že má konečně příbytek, ve kterém se dá žít. Z jeho dvora se stalo místo plné strachu a paranoji, a to oprávněně. V roce 65 našeho letopočtu bylo odhaleno spiknutí proti císaři. V jehož čele stálo i několik vysoce postavených senátorů. Nero na to reagoval vládou teroru a rozkázal popravu všech, co s tím měli něco společného. Když byl obviněn i Seneca, Nero svému bývalému vychovateli udělil zvláštní výjimku. Proč jsem z toho mučení neunikl už dávno? Proč mám v ruce držet nůž a přesto čekat na smrt?
Můj pán mi řekl, že prý si ho učil, že umírání je velké umění života. Pamatuje si to dobře. Umřít zdrav jednoho osvobodí od života v nemoci. Sedm divů světa bude jednoho dne srovnáno se zemí. Nyní přišel můj čas. Odveďte ho. Seneca svůj život ukončil s klidným odstupem, který stělesňuje stoické myšlenky, které celý svůj život zdokonaloval. Hodně Římanů vidělo jeho smrt jako exemplární, čímž nám poodhalil svůj pohled na sebevraždu, který se od toho našeho radikálně liší a pro hodně z nás je silně znepokojivý. Jak se Římané dívali na sebevraždu? Sebevražda pro ně mohla být přijatelná a za určitých okolností dokonce chválihodná. Když třeba generál prohrál bitvu, mohl pomstít svou čest tím, že se zabil, a právě tohle Římané viděli jako chválihodné. Zdá se, že v té době se tady na sebevraždu dívali z filozofického hlediska a celkem logicky. Pro někoho, jehož životní podmínky byly velmi složité, byla sebevražda brána jako cesta ke svobodě. Po 14 letech Neronovy vlády byla římská elita zastrašená a zahnaná do kouta. Ale i když byli jeho nepřátelé v hlavním městě mrtví, v rozlehlé římské říši se našlo několik guvernérů a generálů se starými římskými hodnotami a silnými armádami, které jen čekaly na jejich povel. A byli to právě oni, kdo rozhodující povstání proti Neronovi začali. V roce 68 španělský guvernér Galba rozpoutal proti císaři otevřené povstání. Prohlásil, že není služebníkem císaře, nýbrž senátu a římského lidu. Proti svému vojsku přikázal pochodovat na město. Nero věřil, že Galbu dokáže porazit. Ale když jeho vojáci začali ve velkém přebíhat ke Galbovi a přidávat se k povstalcům, došlo mu, jak moc ho všichni nenávidí. Přišel dokonce i o obyčejný lid, který ho kdysi obdivoval. Netrvalo dlouho a mezi Neronem a Galbovou armádou stála jen pretoriánská garda, elitní vojsko, které sídlilo v Římě. Pretoriánská garda, která se skládala z 6000 mužů, byla silnou jednotkou v římské politice. Byli to právě pretoriáni, kteří zavraždili císaře Caligulu a jeho rodinu, když jeho chování překročilo své meze a zvolili na jeho místo Claudia. Měli moc císaře zvolit a zabít. Když se Nero připravoval, že opustí Řím, měl podle Sutonia poslední schůzku s představenými gardy. 8. června roku 68 po Kristu Řím. Proč jste nepřišli, když jsem pro vás poslal? Nikdo nám nic neřekl. To je možné. Ráno musím odjet z města. Budu potřebovat vaše lidi, abych byl v bezpečí. Mohu počítat s vaší podporou a ochranou? Jsem váš pán a císař a žádám si vašich služeb. Pane, musíte být opatrný. Už zase zpíváte. Do háje s mým zpíváním. To je tak hrozné zemřít? Ano. Ano je.
Nero, opuštěn svými vlastními strážemi, konečně pochopil, v jak velkém nebezpečí se nachází. Řím, 9. června 68 našeho letopočtu. Stráže? Faone? Váš císař si vás žádá. Počkej tady. Sporus, rychle, musíme i hned odejít. Ale kam? Kam půjdeme? Where are we going? Počkejte, můj pane. Rychle. Musíme se dostat přes Tiberu, buď nás zavede do bezpečí, nebo do nekonečné svobody. Můj pane, přicházím z tábora pretoriánů. I oni se přidali na stranu toho zrádce Galby. Ale můj věrný Faon mě neopustil. Musíme opustit Řím. Musíme to udělat rychle a potichu. Nařídili zákaz vycházení. Nesmíme vzbudit pozornost. Nero, opuštěný a pronásledovaný ve svém vlastním městě, se zoufale pokusil o útěk. Stát! Ale utéct v poslední den své vlády mu nebylo souzeno. Devátého června 68. Nero, doprovázen svým posledním věrným sluhou, narazil přímo na pretoriány. Ovšem, starý voják Neronovi instinktivně zajistil možnost útěku. Musíme pryč z cesty. Vím, kudy, následujte mě. Za svítání Nero dorazil na okraj Říma, kde se schoval v domě Faona, jednoho z posledních lidí, kteří mu zůstali věrní. Historik Suetonius nám živě vylíčil poslední okamžiky Neronovy vlády. S blížícími se vojáky Neronovi docházely možnosti. Když se dostanu do Alexandrie, nechají mě být. Hlídají všechny cesty. Galbova vojska pochodují na Řím. Nedostanete se ani k pobřeží. Pak tedy co? Senátoři mě chtějí ve fóru umlátit železnými palicemi. Jaký to konec pro římského císaře? Musím to skoncovat sám. Jaký to umělec ve mně hyne. Kdybych jen věděl, jak na to. Prokáže mi někdo z vás tu největší oběť a ukáže svému císaři, jak se to dělá? Můj drahý Epafrodite, vezmeš tento meč?
take it. Vezmi si ho. Ukaž mi cestu k věčnosti. Udělej to, co bych udělal já. Rychle už přicházejí. Jaká oddanost. Tak skončila první římská císařská dynastie, mocný rod Julia Cezara a Augusta. Ale to, co se stalo pak, je důvodem, proč je tento den podle mě tak důležitý. Senát a římský lid měli šanci skoncovat s císaři a vrátit se k republice, ale udělali to? O obnovení omezené demokracie, která vládla na začátku republiky, popravdě ani nikdo nepřemýšlel. Senát s armádou jmenovali Galbu císařem. Podle římského spisovatele Tacita to nějakou dobu trvalo, než si důležitost tohoto činu uvědomili. Ačkoliv Neronova smrt byla nejdřív radostně vítána, po chvíli vyvolávala smíšené emoce, a to nejen ve městě mezi lidmi a senátory, ale i mezi legiemi a generály. Jelikož bylo odhaleno tajemství říše a to, že císař může sídlit i jinde než v Římě. Galba v Římě rozhodně nesídlil. Byl to guvernér provincie, generál povstalců a s Augustovou rodinou neměl vůbec nic společného. Důležité ovšem bylo, že měl podporu silné armády. Neronovou smrtí začalo nové období římské historie. Období vojenských císařů, občanských válek a vojenských tažení. Řím byl najednou sužován problémy, na které obyvatelé této supervelmoci dosud nebyli zvyklí. Následky pro celou říši byly velmi vážné. Neronův konec zahájil nestabilní období, ve kterém císaři získávali moc pomocí meče a žili v neustálém strachu ze spiknutí a pomsty. Ale i přesto se tu objevilo několik velkých panovníků, kteří dokázali dobýt další území, postavit velkolepé památky a dokonce Řím ještě více proslavit. Příště uvidíte. Nechť hry započnou. Nová římská dynastie Flaviovců chce upevnit svou moc. Chtějí krev. Přesně to jim dávám, bratře. V den, kdy odhalí nejznámější arénu na světě. České znění pro SDI Media vyrobilo studio Fontána v roce 2018.